Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa z epizodu Wolfenstein The Old Blood a jsme tady, jsme skončili. Kde jinde, že ano? Tak, každopádně dámy a pánové, já jsem si tady přichystal taky ten menší kulomet, takže já si pro něj nejdřív skočím, než začneme tady tu vraždící úžasnou scénku. Každopádně dámy a pánové, koukejte na to. Yes. Je udělat, pokud to bude teď udělat stejně jako já, tak se můžete podívat, tak udělal jsem to úplně stejně jako předtím, akorát, že jsem běžel rychleji, takže pohoda, jo? Takže jsem prostě zdal načíst kontrolní bod a vzal jsem si to, to je pohoda, takže když jsme teď jít taky, tak není problém si to udělat, tak. Takže tohle máme, pak je tady 8 z 50 kampisto, dobře, to se také pokusíme, hlavě rozbité trubkami, dobře, tady nás ještě zbývá 10 kilů. Je která mohla předtím zbývat? Jo, zbývala asi předtím 13. možný. Tak, 40 zabití z pozar krytu, takže ještě nás zbývá. Když vím, jestli někdo řekne, tak nás zbývá 10 krytů, dobře, to je pohoda. To se ještě dá za tohle tu celou hru stihnout, jelikož dáme prvé, můžu vám říct, nejsme ještě ani v půlce, teda možná, ale takže ještě v půlce nejsme. Že ta hra má 8 kapitol, tak by to mělo být v půlce, ne? Teď si dáme a pánové, nejsem jistý. Ale myslím si, že se ještě v půlce nejsme. Takže já se to už taky moc nepamatuju, ale víš, že bude větší část v té vesničce, takže ještě v půlce bychom teoreticky být neměli. No, to se ukáže časem. Tak, já si tady vezmu asi, ne, vezmu si jednu. Zatáhnem za to a jdeme kropit. Předtím mi dali, jo, už se to otevírá. Ale když se to otevře, tak oni se přiběhou náckové. A to je to stále, to opravdu nejde. Takže musíme vystřídat do jednoho. Kde? Jo, tady tu lezou. Kryploni. Já jsem si říkal, odkud. Tak, každopádně máme lepší zbroje, což je perfektní věc. To se nám sakra hodně hodí. Ano, tak. Jde, no. Ježiš, tady vás je. Do prdele, já jsem schovat, čau. Ne, já jsem si prdel. Bum. Do prčic. Tamhle toho teď třeba nebudu. Teď potřebuji hodně zabití a ne všechno to narvat do jednoho týpka. Takže tak. 31 nábojů. Je tady ještě někdo? Jo, tamhle, koukejte na to. Ještě ty. Ještě ty. No a teď asi vystřelím do tarta už. Jo. Teď si vezmem tohleto. A jdem z krtu. Kde je kdo? Aha, už ho vidím. No tak, dobrý, ten umřel. Ještě někdo, kdo jsem se naprdel. Já se ještě pozbírám tu munici, že jo, proč taky ne. Tak. No ale ano, že jsme ještě teda na začátku, nenapadáme to, že to je taková pro vás úžasná zpráva, teda pokud vás to se nebaví a baví vás to sledovat, tak pro vás je to dobrá zpráva, pokud vás se nebaví, tak je to asi trošku špatná zpráva. Jinak já jsem se teda asi rozhodl, že budu dělat buď jedno nebo dvě série, ale zatím to vychází na tu jednu sérii. Jinak pokud vás zajímá, proč do hajzlu nejsou ostatní série, jako třeba Faces of War, nebo ježiš, jak se nazývá, Farming Simulator 17, jo, už se pozabil, jak se to nazývá, jak jsme to natočili, tak je to hlavně z toho důvodu, že najít si čas takhle, buď nemá čas, totiž někdo, třeba já nám čas, potom má čas Dwayne, no a u Faces of War, takže většinou čas máme všichni, a někdy na čas třeba a nebo já, nebo Mko. To je prostě tak náhodně udaný, že je to těžký, no. Není lehký si najít čas ve třech, jo. Každý končí jinak ve škole,
každý má jinak volný víkend a je to prostě trošičku těžší na vysvětlení. Já jsem to teda, jsem to vysvětlil dost dobře a přijatelně, ale já doufám, že to pochopíte a nebudete na mě zlý za to, že nevychází Farming Simulator a takovýhle série. No jinak, co to tady máme? Nic. No tak asi se vrhneme pokračování. Kolik má naše kauf pistole? 5 nábů, to je pěkný. Tato má kolik? Tak jo, 260, nic moc. Počkej, 260, jo takhle, 30 nábojů vedou obou dvou, tak už to chápu. To dává trošičku teď smysl, ale jo, teď už je to dobrý. Tak jo, je čas jet lanovkou. Co se může pokazit? Ono to se výzvu, nástupiště lanovky. Jo, asi se mi to nedobilo, viď, takže ne. Nope, nedobilo se mi to. Ještě aby jo. Co to? Proč tady tak hardcore hudba? To je epický. Tak hore, v té lanovce teď? Hustý. Jo, tam je to městečko, no, nebo jo, to je vesnička, to není městečko, ale to je vesnička. Ti se prožil na začátku. Já jsem, že jsem se první díle nerozlížel v tom autě, ale já jsem úplně zapomněl, že to jde, tak jsem se kochal tou jízdou a pak jsem si vzpomněl, a jo, se to rozlížet, aha. No, takže toto se omlouvám, ten kokot. No, tak to mi bylo úplně totálně jasný, že oni také blbě zastaví. Ale já si na to ne, vezmu svoji oblíbenou bomby šuc. No tak, Blasko. Teď mi to trošku, jo už to ne, voda. Mě nefungovalo X-ko normálně. Nope. Ty hajzle. Oni mi chtějí schodit lanov. Kurňa. Já ty si srandu, že jsem to ještě ani netrefil. Nekejvej se tolik, děkuju. Chci se nejčemu to bylo dobrý. Děláte si prdel. Proč se střílí, už tam stejně potom už nikdo není, když to trefím. To nechápu. Do, hej, ale ty jejich granáty se rozbouchají hned, ty vole. Oh yeah, tak tohle byla pěkná střela. To já jsem ve hrách nikdy nebyl dobrý sniper. Ani nebudu. Ne. Vidíte to, ale oni bouchají hned. Ty já to nepřežiju. Už jsem slyšel granáty. Oni to hodil dolů. Nebo se mi to zdalo? Který? Ty vole. Který hází granát? Ty? Teď už ne. Ty, já vám dám granáte. Ani náhodou, nešej na to. To je kokot. Ještě někdo? Ještě někdo si přeje? Já myslím, že už jim je dál. Tak ne, prej ne. Aha, jo. Když se rozbije lanovka, tak si uděláte vezde nahoru. A použijete své oblíbené trubky. Oh, teď jsem málem hapsnul. Hapal. Já to si srandu, ten zaměřač byl přímo na tom. Jo, to taky hapsní. Tak, pohoda. A můžeme jet. To je takový kokot, ten tam prostě vleze. A řekne si, tak já zkusím zabít. Trošku se ti to špatně povedlo, kamaráde. A koukám, že to ty tupé stealth. Vidíte to? A zase ta pasáž, vidíte to? Normálně. Děláš si srandu. To je takovej zmetek. On si to krepí v tomhletom okně, jak se to mě asi předpokládat. Já jsem chtěl říct, že tam se úplně střílí, úplně morda, ty vole, a potom přijedeme sama tady úplně jak lídek, ty vado. A víš, že jsem tady sejmul takových 20 lidí, ale jo. Pro ně nikdo o ničem nevěděl, takže pohoda. Jo. No a jako ne, že by to mě v té hře zazdí to vůbec jako, ale jenom mi to prostě také napadlo, víte co. Za to, musím se něco vymluvit, tak. Jej. Ne, to by se tady nechtěl. Víš co, ty parchante? Co mi říkáš, pane? Teda, neříkáš, pane, ale... Kurňa, to moje vyjadřování, to stojí za velké... houby. Ne za velké houby, za zdravé houby, pardon. Nebo za jedovaté? No, to je možná pravděpodobnější. Tak, každopádně se tady všechno vyberu. Tak, tady to si taky vezmem. Ten ani na té frice, který ode mě stojí u toho pultu, zastaví tu lanovku, ani neví proč. Protože já jsem dédu, a on si tady v klidu pochoduje,
a říkal si, jo, všechno je v pohodě, co jsem zastavil tady lanovku plných nácků a jednoho idiota, kvůli tomu, abych mu dát přes držku, ale ne, to nebylo určitě kvůli tomu, to bylo určitě kvůli tomu, abych mu dokázal, že jsem někdo a abych nemusel vylejzat. Počkejte, tady se máme to zabití skrytu. Aha. To mi hodně vyšlo. Yes, máme to tam. Ale jako ne, že by to byla špatná věc, to nepoužívat, jo, takhle. Ahoj, fricku. Jo, tak se nám přijela ta lanovka, paráda. Tak, a jedem dálej. Zalezem si se, nevezmeme si. Toto si nevezmeme. A už můžeme jet? Jak ta data funguje, to stačí? Ne, to jde nahoru, takže musíme na druhou stranu, to jenom přijel jen tak na okrasu. Já jsem jen řekla, tak já sem přejdu, když jsem tady, tak ať proč ne, že jo? No, takže tak, takže my půjdeme teď sem a zapneme se tuhletu. Oh yeah. Oh shit. To doufám, že ničit nebude muset, že ne? A on nás to zničí určitě náš. Ty vole. To jsou trošičku jiný stíhačky, jako. Ale jako ty jsou, jako jsou pěkný, to se musí nechat. Můžu se ještě podívat, jako. To je ten Rad Wolfenstein, vypadá excelentně. Jak je takový gigantický, rozsáhlej a všechno, tak je to úplně hustý. Má to fakt pěkně. Jo, wow, wow. Alarm. Děláte si srandu, počkejte, jak to mám udělat? Ty vole, zase půjdu horem? A tak proč ne? Vlez tam a jedem, basko. Ne, basku, to jsi nemohl přežít, jako... Měl si umřít! What the fuck? Uhni! Kudy? Jo, aha. Dveře. To mě nenapadlo. Tak, a teď musím rychle proplavat touhletou úžasnou, krásnou jeskyňkou. Jeskyňkou? Tak, aspoň tady. Najednou zase nikdo nic neví. A tak tohle je v podzemí, to ještě chápu, to je v pohodě. Tohle bych ještě pochopil. Dobré, nikdo nic neslyšel. Všechno je totálně v klidu. Žádnej nácek, nemá podezření, že jsem tady dva už sejmu. Já tady jen vykouknu na strejdu. Krása, oh shit, to je oranžovej papiňák, tyhle, tady chodí. Tak, a to já přes něj musím jít. Děláte si prdel. Really? Tak jo, no, nemusím přes něj jít. To nebylo taky tichý zabití, protože jsem vzal Songa. Takže jsem celkem relativně v klidu. Teď musím sejmout tohohle toho proti amerického, česko-slovenského hajzla. Pohoda, ten je už tuhej. Teď si tady beru peníze. Chci donate, za tohle toho si prostě donate, protože jsem ho odkrágloval, tak chci donate. Bez toho nehraju, nepokraču, tady stávám a končím sama. Mějte se krásně a u dalšího raz zatím zdar. Ne, to byl samozřejmě vtip. On se mě nevšimne. On se mě... Ty vole, musel jsi jít tak blízko? Já jsem čekal, že se mě nevšimne, to není fair. To mě, teda, jako ty vole... Ach jo. No, já jsem prostě čekal, že se mě nevšimne a on prostě projde a... Jele, koukejte na něj. To vypadá jak z toho... tučňácčí festival, jo, to je ono, to je to tučňácčí festival, to je přesně to, co jsem chtěl říct. Ne, chtěl jsem říct něco jiného, ale tak jako hej, já jsem kokot, takže můžu si říkat, co chci. Nesejde na tom, co řeknu. Dobře. Proč já to komentuji jak největší hovado?
No, jakože nejsem, protože ještě tady větší, ale... No. Největší kokot jsem, to klidně, to si klidně nechám i říkat, že jsem největší kokot, protože já jsem největší kokot, ale to je jedno. Jak se mám tyhle dostat dalej? Kam mám jít? Mami! Já jsem se ztratil! Ne, fakt jsem se ztratil, já nevím kam mám jít. Aha! Tak to jo! Tak to řeknu rovnou! To ukáže žádný náce, který je přichystaný na tu střelbu? Ne? Škoda. Já se dáme pěkně kouknu na ty schopnosti, jak to tady vypadá. A vypadá to, že už máme skoro všechno splněný. To je máme za... A teď ještě počkejte, kolik nás zbývá. Těch a zabití 15 5. Jo, už jenom jeden... Oni se nás započítávají generálové jakožto tajné zabitele, jakožto tajné zabití. Škoda. Zabijí nepřátelé poslední nábojem z zásobníku. To se mi dlouho nestalo. 101 z 200, to je krása. Zabijí jenom zbraněmi, 74 ze 100. To už skoro bude. Já mám dojem, že jsme na tom hodně dobře. Umřel? Děláte si... Vy si děláte kurňa prdel, že já mu dám ránu do hlavy. A on si jenom řekne, au, něco mě praštilo do hlavy, co to asi bylo? Ne, náboj to asi fakt nebyl. Ne, ono prostě, ani hudba se nazvala, ukaž to schopnosti. Ne, prostě ne, to nebylo tajný zabití, nic se nestalo. What the fuck? Co to je s nima? Než si řekli, nope, my na jeden náboj nepůjdem, ukaž na tebe, jako fakt. Ne, prostě ne, oni nepůjdou na jeden náboj, že? Do teďka prostě na pohodu. Au, to mě bolelo, na jeden náboj jsi trabil. Ty koko, jsi dobrý. Ale ne, teď mu dám dva, jsem rád, ty vano. No, to je, dobře. To není rozčilování, to je jenom americký humor. Tak. Otáčí se. A já můžu postoupit do dalšího patra. Pomalu, ale jistě, nic, pohodě, buď v klidu, papiňáku, já mu říkám papiňák, protože vypadá jak hrnec, ty vole, on už jde, to já to nechci riskovat, ale on půjde, doprčit, vidíte to, to je jeho krásná velká brokovnice, aspoň něco velkýho máš, co ty, kurňa, tak, ty vole! Ne! To ani náhodou! Neprojde sem ty plechovko, to prostě nepůjde. Ta plechovka se neprojde. Nezbývá mi náhodou jeden jediný vylitel na to, abych to měl hotový. Jestli jo, tak já se můžu zabít. Tak to asi nezničím, co? Tak jo? Pohora. Ale dobrý, tohle to si ještě necháme. Teď to ani tak moc nespěchá, ne? Asi myslím, že ne. Ale to jsem nechtěl, ty vole, to ne, aspoň plný ten kulomet, takže... To si vezmu raději. Těch větů tady ještě bude plno, takže to je v pohodě, že jsme jednou přišli. Nemá cenu se k tomu restartovat checkpoint. Dobré. A jdeme nahoru. Jdeme výtahem. Ale ne. On umřel nebo jen za les? Jen za les. Hajzl. Dýňovej. Prak pomeranč, ale tak se nám to schovává. Tak kam jdem? A jo, někam hodně vysoko. Zajímavé. Ještě trošku, ještě malinko. A děláte si do hajzlu prděl, že mám jít tudy, a nekašla to jdu tudy. To je taky světlo. Chci si tam sem hrát k tyče, jo, ale... A, dobré, já se jdu vrátit, protože tady, tam je panové, já jsem tu hru už sehrál, já vím, že tam do té kulomezí stejně nejde, takže, jo. Akorát jsem si nebyl si, že to je v této pasáži. A ta hře byly helmičky, které si můžete někdy k ničemu.
A to, že jsem splnil ten úkol, takže pohoda. Jinak dápadé, pokud si vzpomínáte, v jaké hře to bylo podle mě poprvé použito, to lezení, tak mi můžete napsat. Ale já vám to řeknu. Podle mě, dáme panové, podle mě to lezení bylo poprvé v Call of Duty Modern Warfare 2. Já nevím, nejsem si jistý. Myslím si to takhle, to řeknu. Já si to myslím. A tady fakt nic není, tady byl asi nějaký zlato, nebo co jsem tady vzal do hejzlu. Tady takovou metod si se mu vrát nebudu, protože to nemá vůbec cenu. Jinak nám bude, tady je takový obrovský gigantický most. Na kterým podle zvuku asi buď to je vítr, nebo tam jede auto nějaký. Ale my se budeme pohybovat jen tady dole, jo. A všimněte si, jak je to úplně obrovský, ty vada. Jo, no, to je ten super beton. Vlastně ještě ne, to vynalezli náckově až dí, jo. A to je jedno. Každopádně ten hrad Wolfenstein vypadá fakt skvěle. Jo, o čem to mluvím? Tak, what the fuck? To bylo trošku, jaha. Tak já když spadnu, tak ono mi to hodí. To je buď bůh, nebo mi to prostě hodil zpátky a nechcípnu sem, pohoda. To je taková vtipná záležitost, tyvado. Tam něco svítí, tady se rozbiju panvičku. Vezmu si do ruky radši dvě duální zbraně, které jsou těžké jako prase. A jdeme dalej. Otevřeme zajzíčka. Víte co, já se rozmyslím. Já jsem se rozmyslel. Já je radši sejmu pěkně hezky stealth. Aha, tak tohle stále bylo. Uhni. Uhni. Ta, a jdu si pro tady to, pane. Dejte mi to. Honem, než sejme ten zmetek za mnou. Tak, pohoda. Kdo to chce narvat přímo do ksichtu? Kdo chce být první řade? Mám lístky Mám lístky do první řady, hoši, a rozdávám je úplně zdarma. Ne, to nejsou lístky na nějaký koncerty. To jsou lístky, ne lístky, já rozdávám lásku. Já když jako sejmu, tak on usne a má normálně pocit, že je zamilovaný. Kurva, kam to zmizelo? A jo, vlastně, jo, já už vím. Já jsem kokot. Já jsem si, jo. Vezmu to. Tam dole byly ty náckové, že jo, tak kde jsou? Jestli si pamatuju, tak tam dole byly náckové. A to jakože si sakra pamatuju, protože tam byl ten kulomet vidět. Já se jdu nabít, třeba budu potřebovat. Co vy víte? Vy nic o tom nevíte. Vy nevíte, co je láska. Na první pohled. Tak, tak, a tady dole byl vidět kulomet, nebo se mi ten zdálo? Jo, tamhle je, tak asi ani potřeba nebudu, ale tak radši vezmu. Člověk nic neví. Tak. Já jsem tady ten obrovský sráč sebou. No, sráč to zrovna není, to je MGčko, ale je těžký jak svině. To můžete vidět podle kurňa, tady je helmička. Já jsem si říkal, že je takový malinký, nemůžu to najít, ale to bude jen malinká helmička, no. Tak to chápu. Otevři ty dveře, Blasko. No, asi jsem se dovnitř, že jo? Krásná práce. Tohle by bylo sakra moc jasný. Tohle by bylo tak moc jasný. Jo, na těch schodech normálně nežel, viděli jste to? A myslím, že to všichni viděli. Tak, tady by něco mělo být ještě možná. To je lugřík, paráda. Co tady? Tady vůbec nic není. Já to tady ještě tak trošičku prošmejdím. A židlička. Dobré. Tak, je tady trezurek, je. Krása. A tady asi už nic není, ne? Si myslím. Nope, vypadá to prázdně. Jo, vypadá to prázdně, tady něco není, tady něco, tady akorát štítek, granáty, a to je asi všechno, kromě lékárničky a granátů, tady už vůbec nic není.
Takže já myslím, že bychom mohli už asi pokračovat dalej. Tu mapu se před chvilkou bral, nebo ne? Se to zdálo? Já jsem si zdálo. Tak, dobrý, tady nic není. Takže... Teď kam? No, tady jsme přišli, takže teď tudy. Počkej, ty byl tam ten týpek, jak jsem ho... Ne, to asi ne, to byl prostě dobrý. Tak, jak tam byl s tím Rudiergerem, tak ten už tam asi není, ten už tam asi nic přischytal. Tak, kde to jsme? Ah, super vestička. Ale ne. Náckové vylejzaj. Do prčic. Kurňa, tady jich vylezlo na povrch. Tyve, tady jich je. Ale no tak, zalez. Nácek, nácek, pojebaný nácek. Já jsem slíbil, že nebudu mít prostě, že ano? Já se to snažím, přísahám. Dej mi toho myčku, já ji potřebuji, tak ne, no dobře, nech si ji! Sice už ji nepotřebuješ, ale tak jo, dobře, já ti nechám, proč ne, že jo, taky. Já ji nepotřebuju, sice žiju, mám větší srdce než ty, ale ne, nech si to. Já se bez toho obejdu na pána. Teda ta toho hoří, ta, tak když to bouchne, tak pohoda. Ty po mně furt šiješ? No tak jako to chtěl říct, vole, bych ti dal speciální znak. Já po něm stříhal 20 minut. Aha, to by se k tobě hodilo. Ty to furt po mně šije. Ty? Kde jsi tady vzal? Ty zase mi, hoří mi tady normálně kýblwagen. Vy hajzlové, hnusný. Zapadí mi kýbl Wagner a ještě k tomu se namluví. To je odkud můžete chodit, tam nic není. Tady jenom tohle, což si z radostí vezmu, 69, ježiši Kriste, to je... No, vidíte. Ne, tady chodí a ani neví odkud. Jo, masko, dobrá. Vidíte, jak je tahle ta trubka multifunkční? A už jste si ji objednali? Neobjednali? Vy parchanti. Já chci peníze za tu trubku. 999 korun za trubku, dámy a pane, 999 korun za trubku, kurňa, hoďte donate a vám pošlu trubku, zdarma. A do prdele. Kurňa. Jo jo, masko, asi jsme v prdele, tohle to já neustřílim. Máme málo munice, pohoda. Ještě máme za trubky, když já dojde... Když vám dojde munice, blasko, máme trubky, nezapomeň na to. Pohoda, blasko, žijem, ještě pořád žijem. Připrav si tady ty zbraně. Tak, rozstřel jsem tady ty parchanty, teď se chvilku tady počkáme. Sejeme tady toho parchanta, lepší munice, já jsem někoho zabil. To bylo taky úkol zabít někoho tady toho zbraní, hustý. Já se kouknu na to, já se na to kouknu. Zabití dvěma zbraněmi, aha. Tak, co tam jde? Zabití pomocí bombšusu. Tože to máme použít tu sniperku? Ty vole, to jste mi taky mohl říct dřív. Bych ji používal častěji. No problém. Tak. To je krása. Normálně mi to dá od ruky z tohleto zbraní. Jak vidíte, tak úplně na pána. No. Já se tady pozbírám věci, třeba tohle stál. Pak si... Co tady děláš ty? Onem, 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 moc dlouho to trvat nebude. Aha. Ne? Ne? Ještě jednou. No, víte co, ukážeme si ten druhý způsob asi. Abyste měli taky trošičku vědomí. Nebo abyste byli taky trošku v obraze. Tak můžete střílet i tam. Kam jste mu to otevřeli? Tada! Ale myslím si, že ten první způsob je lehčí, to co se dělá předtím. Protože to jenom ho prostě střelíte a pohoda. Tak, teď si mi to ukládá, super. Já se to tady všude vyzbírám, že jo, proč taky ne? Ahoj pejsku! Ahoj pejsku, to je nová Greta? Moc hezká! Moc hezká Greta! Teda, pejsek. Dobře, tak to asi Greta nebude. Děláte si prdel. Ne, tak jako ty vole. Já jsem čekal nějaký boss fight a nakonec mi dají tohle.
Já chci paralén. Sakra, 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 sakra. Náska je přes blíž, já nemám moc munice, já jsem si bohužel vypítl na tom dogovi, ale potřebuji munici. Potřebuji si udělat skill na tuhle zbraň, protože já chci v inventáře, že jo. Si si nacházím na každém rohu, ale proč ne si dát inventáře, když je tady ta možnost. Sakra, mě ta munice utíká. Až mi jí líto. Ty vole, mě úplně zdrhá ta munice. To není vtipný. Ne, ne, ne. No, tak jo, no, dobře. Už jsem o tu zbraň přišel. Tady bych možná těch 200. No, tak jo, no. Dobré, ještě tam vidím jednoho nácka, no prčic. Kokot schovaný. Dobré. My jsme prostě dobrý, dáme pane. My jsme dobrý tým, my dva. Já a vy. No, my dva, jako. Myslel jsem samozřejmě, já tady, teď tady právě komentuje tuhle hru a potom vy, co se tu dívají. Oddělené světy, znáte to. Tak, tady ještě co bylo, nějakých... Jo, helmička, jasný. Tam má teď jenom 5. Ale to mě štve docela trošičku, že jsme si nemohli dát víc skillů s tím vlastním kulometem, ale jak jsem sakra vědět, že to je doga. Já ty dogy tak nesnáším. Jako ne v reálu, ale tady ve hře. To je v reálu, mám rád. V reálu I love it, psy, možná víc než kočky. To za to má zase naopak, ne? To tam nejde kočky, ale... Já zase psy, jo, tak jako hej. Dobré. Pohora. Tak jo, ukažte mi to, jak to tady vypadá. Ten kulomet chci hlavně vidět, jak to s ním vypadá. Už nás zbývá jenom 77 kilů. OK. To je fajn. Jsem spokojený. 47 kilů se dá nahrabat, to by není problém. Doufám, i když teď už možná trošku jo. Nevadí. I tak, stáneme se na žebříček. Nice. A jdeme na to. Ne, tohle to fakt nepůjde, takže tudy. A yeah. Opouštíme teda hrad Wolfenstein, krásný most, jako fakt excelentně pěkně oddělaný. Tam vidíme ten krásný hrad Wolfenstein, že se taky ještě není mrknout. Jako nápadem musíte uznat, že design té hry vypadá fakt skvěle. Ty lokace, které se odehráváte, ty baráčky, to, no ty chalupky tady, celé to ohraničení toho hradu Wolfenstein, to prostě fakt vypadá to excelentně. Ty stavby, ty hákový kříže a také co se tohle týče, takže to vypadá fakt hrozně krásně a myslím si napadá, že proti tomu nemáte skoro vůbec nic jako já. I ty loga toho Wolfensteina vypadají fakt pěkně, musím pochválit vývojáře. Jo, tady to asi nepůjde, že ne? Ale jako fakt musím uznat, vypadá to opravdu excelentně, krása. Možná tady to prostě mi líbí Wolfenstein do Old Blood více. Tak, já si tady vezmu trubky, jo, moje oblíbené. Jo, a flákům to je s ním úplně mimo. Tak. Já si vezmu ruky tu bombu, protože to je taková moje oblíbená pistolka. No a to je takový nepodstatný, to si čtete, protože to je stejně německy, takže... Myslím si, že moc lidí německy neumí. No, tady nikdo není. Koukíte na to, jak to vypadá. Na to připomíná Německo tohle. Ehem, kdeže se vlastně jsme? Ehem, jo, já jsem kretén. Mě jsme v Německu a připomíná mi to Německo. Ještě aby ne. Hej, gute Mann! Haben Sie ein paar Münzen? Für Suppe. Nimm dich vor den Wölfen in Acht, guter Herr. Güte. I don't understand. Hä? Hörst du nicht das Schnacken ihrer Kiefer? Die Wölfe werden uns alle fressen, wenn wir nichts tun. Ja? Wir müssen uns vorbereiten. Wir müssen so viele Nazis wie möglich töten.
To byla taky jedna propaganda. S nazistickým, s nazistickým, oh, hustý. Nějaký Fricks. Aha, jo, tak tam bych fakt šel. Mhm, Frickovi jasný. Jinak to byla taky jedna propaganda s tím, že vlastně vlci požírají to Německo, jako ta, ne, že vlci útočí na svět s tím, že ten vlk byl právě že nacista, jakoby nacisti, možná Hitler. Zkrátka to bylo mířený na propagandu, jestli mi rozumíte. Jo. That's the tavern. That's where I gotta be. No to se dostaneš dovnitř, jako na pohodu. Do not sit and sing in the moonshine. Ich bringe Sie zu Herrn Kessler. What's your name? Annette. What is yours? William J. Blazkowicz, U.S. military. Do people call you that? Father used to call me Billy Boy. Billy Boy. Billy Boy. Billy Boy. That's my name for an erwachsenen Mann. Some people just call me BJ. I like this better. You look like a BJ. Thanks. I suppose. Ach, tak. Okay. Každopádně máme už přes 30 minut, ale já bych se ještě furt nasavil, abych to mohl ukončit. A zrovna jako... Děláte si srandu. Další postel. Ach jo. Co jste myslel, že tady tu nehrál? Jdem dál. Ladies first. William J. Blazkowicz, U.S. military. Yes, I recognize your voice. Where's your friend? In Abraham's bosom. Ed. Okay, überprüf die Fenster und versteck dich dann unten in der Höhle. Ja, Herr Kessler. Sir. Da ist er mit ihm. Zajímavý. Jo, trošičku bůh, to se stává. I must get her downstairs. Take care of the Nazi pigs, Agent Blazkowicz. Kill them all! Lock this door. Don't open it until I say it's safe. Jo, dámy a pánové, já se omlouvám, že to useknu takhle v tom docela dost napínavým, ale já už nemám na zbyt a takže se sama už rozloučím. Máme 40 minut let's play, takže a to na protahu. Takže pokud se video líbilo, zajte like, komentář, rozdílejte, pokud se nový, tak odběr, potěší samozřejmě. Komentář by vás taky určitě nezabil. A já vám přeji krásný zbytek dne, já se tímto vás s vámi loučím, mějte se krásně a u dalšího videa z Let's Play se na hru Wolfenstein anebo nějaký jiný série se zatím s vámi loučím, mějte se krásně a zatím nazdar. Ne, to není mé hláška, takže mějte se hezky, ahoj.